Доктор... Да это Брайан. Co vlastně vyjadřuje? Brian? Brian je někdo, kdo není v kontaktu se svými emocemi. A ještě zní jakkoliv poeticky, kdo prostě si vyrval vlastní srdce. Je tam hodně motiv útěku v té hudbě. Neustále někam utíká před vlastně tím rozchodem a před těmi emocemi, co cítí třeba právě do světa kultury nebo prostě k vizuálu. Brian někam neustále utíká od něčeho. Utíká a snaží se být povrchní, snaží se... Co je hlavní emoce alba? Co je to, co má pro tebe význam? Myslím, že hlavní jako myšlenka to je právě ten nějaký stesk po tom, co mu chybí, těk od emocí, a tam mluvím o tom, jestli je to vlastně skutečné, to, co on prožívá, jestli ten jeho svět je vlastně skutečný, hodně to tam Brian na to naráží. Zaměřené na vlastně materiálnost a na to, že se někdo stará jenom o vzhled a sex, vlastně o peníze a o modní značky, přitom chybí něco, mu chybí, a právě ten vztah, kterého on utíká, o tomto albumu, tak nějak je zase sračky.